uplynulém týdnu proběhl křest knihy fotografa Angela Purgerta pod názvem První republika. Slavnostní večer se uskutečnil v paláci Casa Gelmi za účasti známých osobností. Známý profesionální fotograf Angelo Purgert, jemuž v současnosti probíhá ve výstavních galeriích výstava fotografií nesoucí název První republika, představil svou knihu fotografií pod stejným názvem. Jak vznikla, nám prozradil sám fotograf. Na té knize se podílelo zhruba kolem 70 lidí, do toho počítají teda modely, modelky, stylisti, vizážistky, asistenti, takže ten tým byl opravdu velký. Bylo to hodně i náročný organizačně celý zvládnout, ale jsem rád, že jsme to zvládli tak, jak to dopadlo. Knihu vydalo nakladatelství Trojzvuk v rámci charitativního projektu a mezi pozvanými hosty nechyběl ani autor předmluvy, bývalý mluvčí prezidenta Václava Havla, pan Ladislav Špaček. První republika je jakási kotva v našich dějinách. Trvala pouhých 20 let, ale za tu dobu vytvořila obrovská díla a do dneška z té tradice těžíme. Docela mě potěšilo, když jsem byl požádán, abych napsal předmluvu k té knize, protože si uvědomuju, že první republika stále táhne a že táhne i mladou generaci. To je pozoruhodný jev. O prvorepublikovou atmosféru se postaral originální pražský synkopický orchestr a také doprovodná výstava fotografií z knihy. Večerem provázela moderátorka a herečka Lenka Vacvalová. Knihu hostům představil známý český fotograf Jakub Ludvík. Vidím tam rok jeho práce ve své podstatě, výtvarné věci, vůbec nápad s první republikou, který na dnešní dobu velmi nekomerční, se mi líbí. A myslím, že udělám maximum a ty knížky to je zná, takže jediné, co můžu popřát, je úspěch. A to si myslím, že určitě bude mít. Mezi pozvanými hosty byla i zpěvačka Heidi Janků, která si přišla nejen prohlédnout fotografie, ale také popřát knize mnoho úspěchů. Mně ta móda, myslím si, že by mi velmi vyhovovala, i ty účesy, je to taková noblesa, která už se dneska moc nenosí a mě to strašně baví, takže já jsem dokonce udělala kdysi dávno jednu písničku v tomhletom jako stylu a myslím si, že ta doba, ne že by mě inspirovala, ale myslím si, že by mě bavilo v ní žít. Kniha První republika finančně podporuje mezinárodní neziskovou organizaci Invisible Children, která pomáhá dětem postiženým občanskou válkou v Ugandě. Pro R1 Vysočina Blanka Šeblová a Martina Svobodová.